Tak krásné odpoledne všem. Děkuju za vaši odvahu přijít na dnešní přednášku. Když jsem dala takový název, tak jsem si říkala, to je sice dobrý, ale vy stejně nebudete vědět, co s tím. Takže já jsem vlastně si před dvěma dny vytvořila takový návod na to, abyste vy sami svým vlastním prožitkem pochopili, že nejste nic jiného než to světlo a že letčemu tady přikládáte zbytečně velkou důležitost, co za to vůbec ani nestojí. A protože tady je všechno v rovnováze, to znamená, když něčemu přiložíte nadměrnou důležitost, tak vám to zase někde musí chybět na této straně. Takže tam, kde vám to chybí, je to, že zase nevíte, jak strašně důležitý je pro vás tento život, že pro vás není nic důležitějšího momentálně na světě, než tento život prožít smysluplně a do největší hloubky, jak jste vy vůbec schopni. Protože každý z nás je schopen něčeho trošku jiného. Tak, to bylo tak trošku na úvod. Když se chceme dostat k tomu světlu, tak nejjednodušší cestou je svůj vlastní intelekt, který máme jako společnost nadmíru vypracovaný, dát do služeb našeho srdce. Pokud by někdo nerozuměl, tak všechny ty vaše úžasné myšlenky, které vás napadají, než začnete realizovat, protože málo kdo z vás to má obráceně, ty úžasné vaše myšlenky, prosím vás, nechte procítit vaším srdcem, abyste byli jisti s tím, že to je cesta vašeho vyššího já a nikoliv cesta vašeho ega, jako to má většina. Tak abyste objevili pravdivost tohoto výroku, promiňte mi slovo musíte, v sobě navodit rovnováhu mezi mentální a emoční inteligencí. Jinými slovy řečeno, musí se dostat u vás do rovnováhy cit a rozum. Pak se začnete věnovat něčemu, je to duch energie, která se tady nazývá láskou. V žádném případě to není lidská zamilovanost, které já říkám onemocnění. Tak jaký je pohled v současnosti na lásku? V každém případě velmi pomílený. Lidé se bojí emocí, lásku považují za sentiment, za slabost a přecitlivělost. Proto si i své partnery vybírají raději rozumem, což má potom neblahý dopad na celou naši společnost, protože se vytrácejí mezi lidmi emoce. Většina lidí se dokáže ještě dneska se vysnívat. Myslí si, že to je přežitý romantický mýtus jenom pro slabé ženy a hlupáky, kteří ještě nevědí nic o životu. Pravda je však přesně opačná. Postavit svůj život na lásce, na to je už potřeba velká odvaha. K lásce nás už před 2000 lety chtěl dovést Kristus. Zatím však jakoby málo jeho učeníků vůbec chtělo tyto lekce pochopit. Velký problém je v tom, že celá společnost se opravdu klaní zlaté umělosti. To je to honba za mamonem, ať si to uvědomujeme nebo neuvědomujeme, prostě je to tak. A bude to do té doby, než se lidé tím mamonem zasytí takovým způsobem, že začnou sami hledat něco jiného.
bere se to za chválihodné a navíc si společnost váží jen toho, který umí dobře myslet, protože jsou lidé chytří, inteligentní, výkonní a umí užívat hrubou fyzickou sílu. To je to, co se dnešní společnosti cení ze všeho nejvíc. Tito lidé však většinou nemají vůbec vyvinuto to, čemu my říkáme emocionální inteligence. Protože tento druh lidí se svých vlastních emocí velmi bojí. Proto je tady na vyvážení, protože ve všem musí být rovnováha, je tady druhá skupina lidí, která tyto lidi vyvažuje. Je to takzvaná andělská skupina lidí, já jsem ji tak teda nazvala. Která se zase mylně domnívá, že je potřeba všechny a za každou cenu zachránit, ovšem zachránit před čím? Před nimi samými. Protože před lidskou hloupostí nemůžete zachránit nikoho, dokud nezachrání on sám sebe. Ještě používají slova, že je potřeba spasit svět. Mají lásky plná ústa. Bezhlavě pomáhají i tam, kde by měli jenom mlčky přihlížet. Chtějí za každou cenu sebe i dostat do světla, ale zapomněli na to, úplně základní, že do světla se dostane jenom ten, kdo má odvahu projít hlubokou tmou. U těchto lidí je potřeba zvýšit rozlišovací schopnost a jasné myšlení. Ač si o sobě myslí, že jsou lepší než ostatní a mají právo poučovat, není to tak, neboť oni jsou pouze přepadnuti na druhou stranu vahy. Je to druhý extrém bez toho, že by tento druh lidí byl dokonale zakotven v této realitě, do které se bez zbytku všichni museli narodit. Protože těch, kteří se sem nemuseli narodit a přišli sem na zem dobrovolně, těch je tady opravdu tolik, že by se dali spočítat na prstech jedné ruky. Z pohledu vesmíru, pokud vy stavíte intelekt nad lásku, city a lidskou soudržnost, pak vůbec nemůžete být v rovnováze. Totéž platí i obráceně. Vykolejení z rovnováhy vzniká většinou v raném dětství, kdy rodiče své děti milují jen, když si to zaslouží. Vyžadují od svých dětí vděk a úctu, kterou jim ovšem oni sami nejsou schopni vůbec projevit. Zbytečně pak rodiče čekají na to, že to je povinnost dětí. Povinnost dětí to není. Když to do nich nedostanou rodiče obráceně, tak potom nemůžou nic očekávat. Pokud máte své vlastní dítě, dokážete mu vůbec poděkovat za to, jakým úžasným učitelem pro vás je, jak vám zrcadlí vaše vlastní nedostatky, jak vám zrcadlí vaše vlastní stinné stránky. A pokud náhodou snad ještě nemáte fyzické dítě, neznamená to, že nejste rodič. Na to, abyste vůbec mohli být dobrými rodiči svým dětem, prvořadou povinnost máte, máme. Každý se naučit věnovat svému vnitřnímu dítěti. Skrze přijetí všech emocí, protože to vlastně jinak ani nejde. To znamená, že se musíte naučit být rodičem každý sám sobě. To vaše vnitřní dítě do určité doby, než se mu začnete věnovat, úplně zoufale volá po vaší pozornosti. Jenomže vy to přehlušíte během toho venkovního světa a nevěnujete mu pozornost. Dokonce bych si dovolila moudřejším lidem radit,
přivádějte na svět fyzicky potomky až po vyléčení svého vnitřního dítěte. Zasloužíte se tak o růst vědomí celé lidské populace. Tuto myšlenku šiřte dál, protože to je, přes tohleto nastane úplně přerod vědomí lidstva. Co to znamená uzdravit své vnitřní dítě? Znamená to, že se o sebe dokážete postarat nejen na hmotné úrovni, ale také na úrovni mentální a emoční. Značí to, že máte zcela pod kontrolou své vlastní myšlenky, vědomě si vybíráte ty, které jsou pro vás prospěšné. To znamená, že ty, které víte, že pro vás nejsou prospěšné, že na vás dotírají jako pro vás nepříjemná energie, tak dokážete se jim přestat věnovat, čímž oni nad vámi přestávají mít svou moc. Vy jim vlastně nedovolíte, aby vás obtěžovali svou přítomností, stanete se jejich pánem a oni se stanou od toho momentu vaším dobrým sluhou. Ty myšlenky nelze zastavovat, ale vy jste tady od toho, abyste se naučili korigovat, aby pro vás byly prospěšné a ne si s vámi dělali, co oni chtějí. To znamená, že ty myšlenky ve vás fungují jak opice v lese. Jednu myšlenku vyřešíte a už je tam další. A vy se necháte strhnout tou energií, protože ty myšlenky nejsou nic jiného než energie, která na vás neustále útočí. Dále pak bych prosila, abyste se naučili být neustále v kontaktu se svými pocity, ale tak, abyste se vůbec za nic neodsuzovali. Je to velice těžké, protože každý z nás si nese něco, protože jsme lidi. A ne všechno jsme v minulosti udělali tak, jak dneska, když to vidíme dnešním pohledem našeho vzrostlého vědomí, tak máme tendenci se za to soudit, někdo odsuzovat. A prosím, to byste přicházeli o drahocenou energii, kterou potřebujete nutně ke svému vývoji. A hlavně, vy od této energie musíte odstoupit, to znamená odpustit si tuto energii, abyste byli svobodní lidé, protože dokud to neuděláte, tak můžete být celý život svázáni určitou lítostí a zase vás to nepustí dál. Někdo je svázán vztekem, někdo je svázán lítostí. Podle toho, jaká energie ve vás převažuje, dlouhodobě necháno onemocnit ten, který orgán, který je pro tu emoci, jako s tou emocí svázaný. Tak dokud... Dovolte si, prosím vás, úplně všechno a všechny emoce, které sem na zem patří. Chcete-li se dostat až do radosti, což je vaše prvořadá povinnost, nebo nepsaná povinnost, o které ví málo kdo, že svůj život máte povinnost prožít v radosti, tak tomu musí předcházet, že si dovolíte všechny emoce. Musíte si dovolit zlost, naštvanost, smutek, bolest, všechno to, co s vámi souvisí, protože jste lidé a člověk se má naučit prožívat všechny emoce. Dokud tyto pocity nepřijmete, obvinujete ostatní z toho, že vám někdo něco udělal, ale on vám neudělal vůbec nic jiného, než že vybudil tuhletu energii, o které vy ani kolikrát už nevíte, máte ji v sobě tak dokonale ukrytou, že si ji vy sami nejste vědomi. To je ono, co pan Jung nazývá stínem člověka. To znamená, že vaší svatou povinností je poznat svůj vlastní stín a naučit se s ním pracovat. Takže oni vám všichni jenom zrcadlí to, co vy nosíte sami v sobě. A dokud vy se nenaučíte pracovat se svými pocity, kumulují se ve vás zhluky energií, které někteří z nás dokážou vidět. Toho se tady povaluje všude strašně moc
má to různé intenzity od šedi až do černoty a jsou to všechno nevyřešené energie lidské od strachu, kterého je tam úplně nejvíc. A jsou to všechno jenom druh energie, se kterým se člověk nenaučil pracovat. Energie nemůže vámi volně proudit, protože vy nemáte moc sami nad sebou a kde není moc nad vámi, tak z toho vzniká nemoc. Podívejte se, jak je ta čeština úžasná. Je úplně jedno, zda jde o chřipku nebo o rakovinu. Rozhodující je míra provinění, můžeme to tak nazvat, abychom si rozuměli, vůči sobě samému. Ne vůči někomu. Vy ze všeho nejvíce provinujete vůči sami sobě, že se věnujete jenom svému nízkému já a zapomínáte na ty vaše podstatné vyšší hodnoty. Každopádně nemoc je vždycky součástí vaší cesty. Když si vy máte skrze svou nemoc uvědomit své jednání, které už více nebo méně se nachází mimo vaši cestu, kterou jste si sami sobě předurčali. Vždycky nemoc je šance pro uzdravení vaší zanedbané duše. Myslím si, že to je srozumitelné, tuto část vás nazývat duší. Měli byste být za ní vděční, protože ona, ta nemoc, ona doplňuje to, čeho si u sebe vůbec nejste vědomi. Vaše nemoc vypovídá o vašich životních hodnotách, o vašem charakteru, o vztahu vás k vám samým, i k ostatním lidem, ale i k entitě, kterou nazýváme Bohem. Sama nemoc vypráví o vašich skrytých bolestech. Stačí se na vás podívat, abyste jak otevřená kniha. A když člověk umí číst ve své vlastní duši, potom čte i v té vaší duši. Jenomže on vám to nebude říkat bez toho, aniž byste vy o to požádali. Takže jsou tam vaše skryté bolesti a všechny naděje, které vy nedokážete pravdivě přiznat ani sami sobě, natož abyste je zveřejnili. Nemoc zatím patří k této společnosti úplně jako součást života každého. Ona je korekcí života lidí. Chyba nastává v první řadě v myšlení lidí. Na základě chybného myšlení potom se teprve konají chybné činy. Někdy jste slabí, někdy zase vzpůrní a vznětliví. Tím vším vybočujete ze své dráhy a musíte pak dělat vaše opravné zkoušky. Mezi ty opravné zkoušky právě patří ta nemoc, kdy dostáváte šanci vůbec, protože to jste doteďka nepochopili. Ta nemoc je poslední šancí. Když jste to nechtěli slyšet dříve, protože to na vás se vstupuje takhle ze zora dolů, a ta nemoc v těle je poslední, nejdůležitější šanci pro ty, kteří nejsou schopni to odchytit dřív. Pokud vaše jednání není dlouhodobě obecně prospěšné, odrazí se to na vašem těle a pak teprve vzniká ta nemoc. Nikoli jako trest, ale jako možnost nápravy. A nápravy především v první řadě vašeho myšlení. Prosím, odevzdejte se s důvěrou životu. Abychom si rozuměli, život, dá se říct, rovná se Bůh. Život rovná se láska. A pokud vy se zpronevěřujete těmto atributům, tak není jiné východisko pro vesmír, než vám nabídnout nemoc. Neodmítejte, prosím, nikomu předčasně ani tuto nemoc, protože všimáte si určitě, že vy jako nezúčastnění vždycky víte lépe,
co ten dotyčný má udělat, a bylo by to pro vás daleko snažší. Proto nerozlišujete, radíte, děláte všechno možné, ale dokud nejste požádáni o radu, prosím, zabrzděte ten tok energie v sobě, protože tomu člověku berete poslední šanci, aby si na to na všechno přišel sám, protože z vlastní zkušenosti byste měli vědět, že to je to nejcennější, když vám někdo nepodsune takhle, co máte dělat, ale když si na to přijdete sami, protože jedině pak tomu věříte. Takže prosím, neberte lidem šanci, kterou dostali skrze nemoc. Nechtějte, aby byli předčasně zdraví, protože oni se uzdraví jenom tím, že pochopí, proč tu nemoc mají. Když vy je vytáhnete z nemoci jako lékaři nebo léčitelé, berete jim poslední šanci k tomu, aby oni vyspěli jako lidé. Zůstávají dále hloupí, tupí, negramotní, nevědomí, protože tu nemoc nepochopili. Mohou být na chvilku zdraví, ale tam nemoc. A když třeba zám jenom nic neřeknu, jenom mi postrčím knížku, nějaký knížky. To je něco jiného. To je něco jiného. A naopak, až vy budete mít odvahu třeba i své děti postrčit do problému a jenom nad nimi takhle držet ochranou ruku, ale nevést je přímo, netáhnout je, aby náhodou, nedej bože, si jim něco nestalo. To je ta pravá láska vaše, rodičovská. Ale prosím vás, dovolte, aby už od malička ty děti sami přebírali zodpovědnost za svůj vlastní život. Nedělejte to za ně, protože pak z nich vychováváte úplné nuly, které se vůbec nejsou schopní samostatně postavit do života. Neberte, prosím, nikomu šanci vyrůst jako člověk skrze nemoc. Je to vždycky ta poslední šance pro člověka. Pochopíte, ale všichni správně nemoc, ať svojí, nebo někoho v blízkém vašem okolí, otvírá vás to zároveň lásce a vaší nepsanou povinností je tady opravdu jenom vstoupit do lásky. V celém vesmíru je to polovina vašeho vlastního vývoje. Nebudete ještě hotoví jako lidé. Ale podívejte se, kolik lidí už má dneska na to, aby tento první krok vůbec měli odvahu udělat. Tak ještě pro nově příchozí zopakuje název. Pochopíte-li správně nemoc, otevře vás to lásce. Láska však není ubohá lidská zamilovanost, jak si lidé myslí. Láska je nejvyšší energie, chcete-li vibrace, která čeká na to, aby se mohla skrze vás začít projevovat. Znamená, že vy byste měli dosáhnout takové úrovně vědomí, že té lásce přestanete bránit. A přestanete ji bránit jenom vlastním strachem. Při vstupu do lásky vy už ten vlastní strach vůbec nepotřebujete. Protože vy vlastně jako lidé všichni volíte buď strach nebo lásku. Jiná volba tady není. Dokud potřebujete strach, láska se vám zjeví, ale občas. Až trvale přestanete mít potřebu strachu, budete trvale v lásce a uvidíte teprve, jak je i tento svět možno prožít jako procházkou růžovým sadem. Na to potřebujete trochu odvahy, ale moc bych vám přála, abyste ji našli. Zároveň tato láska, tento druh energie, je právě to světlo, které je podstatou celého vašeho bytí. Vy nejste vůbec nic jiného než světlo. Momentálně zhuštěné do podoby vašeho těla, ale kdykoliv, a někteří z vás to možná už umíte, že to tělo rozvibrujete tak, že se zase zpátky
rozložíte na světlo a zase zpátky potom do těla. Není to taková věda, jak to vypadá. Jsou to zákony fyziky nebo vyšší fyziky. Ale prosím vás, to vůbec není nic tak světaborného, co by se běžný člověk, který se umí koncentrovat, nemohl naučit. Když ho stojí. Ono světlo je výslednicí vašich ušlechtilých kvalit, na základě jichž vy vlastně v životě konáte. Je to síla, skrze kterou vy pochopíte, že vše, čeho máte vy na zemi vůbec dosáhnout, se má týkat jen a jedině vašeho osobního růstu a vůbec ničeho jiného. A pak teprve, až dosáhnete to úroveň vědomí, se vaše vědomí začne zrcadlit ve hmotě. Druhotně je to obráceně, než si lidé myslí, že napřed se musí nahrvat a pak teprve, že budou mít čas na nějakou výkonnost, je to obráceně. Prostě musí mít odvahu jako napřed ze sebou něco udělat a pak teda to, jestli budou chtět taky tady být zahrbáni ve hmotě nebo ne, to už bude jenom jejich rozhodnutí. Protože pro tento typ lidí je ta hmota spíš na obtíž, než že by to ní tolik toužil. Máte mít odvahu otevřít vaše srdce a nechat ho otevřené úplně ve všech životních situacích. To znamená, ať vás navštíví bolest, ať vás navštíví smutek, ať vás navštíví cokoliv. Nezapomeňte, že to vaše srdce vás ze všeho vyvede. Teprve kdybyste ve smutku, dejme tomu po odchodu někoho blízkého, byli moc dlouho a nemohli se z toho smutku vyvázat, pak teprve prosím volejte na pomoc svůj úžasný intelekt a rozum, abyste se dostali do rovnováhy. Ale před tím smutkem prosím neutíkejte, protože je to jedna z nejlepších emocí, které lidem poslouží k jejich osobnímu vývoji. Skrze vaše otevřené srdce zákonitě zmizí váš strach a vy sami sebe dobrovolně otevřete zákonitostem univerza a začnete podle těchto zákonů jednat. Láska bude vždy u vás na prvním místě. Rozum budete volat teprve, když si s láskou nevystačíte. Zase přesně obráceně, než to má spousta lidí dosud. Pak v tomto momentě jste opravdu zralí pro pravé rodičovství, neboť nebudete sami už profesionální děti, které zoufale volají po lásce, aniž by ji sami uměli někomu nabídnout. Vše, co je vaší potřebou v životě, jakože ta láska je prvořadou potřebou, prosím vás, v partnerství, jestli si někdo stěžuje na to, že má nedostatek lásky od svého partnera, platí to úplně na všechno. To, co vám chybí, nabízejte vy partnerovi. Protože pak úplně automaticky on vám to bude vracet zpátky, no, aniž by to věděl. Takže to si prosím vás taky odneste z toho dnešního dne. Vše, co vám chybí od vašeho partnera, začněte dávat vy jemu. Je to jeden ze zákonů vesmíru. Potom je u vás všude na prvním místě. Vy jako lidé máte dospět do radosti ze života, což je nepsaná vaše, ale prvořadá povinnost. Pořád být tak trochu dětmi, ale ne těmi profesionálními dětmi. Když mluvím o tom být dětmi, tak myslím tím nezapomenout si v životě hrát. Nezapomenout na to, že život má být radostný.
vy každý musíte mít nějakého koníčka, kterého budete dělat rádi a kde prostě zapomenete na okolní svět a necháte se vtáhnout do děje úplně něčeho jiného. Každý to máme nějak jinak. Ale to, dneska jsou lidé jako profesionální děti, to znamená, že nepřevzali zodpovědnost za svůj život. To znamená, že jsou děti, ale ne v tom pravém slova smyslu. Ne s tou dětskou čistotou, tak jak je to na nás žádáno, ale s tím, že si myslíme pořád, že za nás udělá to podstatné někdo jiný. Ale prosím, věřte tomu, že nikdo za vás nic neudělá a jednou budete stát v momentě o vašem odchodu, kdy budete soudit sami sebe za to, co jste v životě měli udělat a co jste neudělali. Nebude vám tam počítáno, co v první řadě, co jste udělali pro ostatní. To je děsný omyl našeho křesťanství. Vy se budete zpovídat z toho, co jste udělali pro sebe. Jak dalece jste vyspěli jako lidská bytost, protože teprve potom máte právo tady být pro ostatní. Do té doby je to páchání dobra. Takže zase to prosím vás, otočte. Je třeba rozlišovat různé kvality bytí a umět propojovat své sny s touto realitou. Nestrácejte své sny jenom proto, že jste se oženili, že jste přivedli na svět potomky. Ten život pro vás musí být pořád radostný. Ale je to na vás, co vy si z toho života uděláte. Jestli dovolíte někomu, aby vám z vašeho života udělal očistec, jste to vy, kdo mu to dovolil. Nikdy za to nemůže nikdo jiný, jenom vy sami. Tak když tohle to všechno pochopíte, tak se v podstatě dostáváte do rovnováhy, protože tato rovnováha na to, aby mohla nastat ve světě, tak musí vzniknout nejprve v jednotlivcích, ve vás samých. Svět je odrazem toho, jak žijí jednotlivci. To není obrácené. To je jenom zrcadlo lidí. Chceme-li změnit tento svět, nemůžeme od zeleného stolu, jak je nám někdy podsouváno, ale prvořadou povinnost máme změnit sami sebe. A pak se tento svět bude měnit druhotně. To, že to tak není, že není svět v rovnováze a lidé nejsou v rovnováze, vypovídá současný stav i rodin, ale i stav celosvětového společenství. Tak ještě něco k té lásce, protože potřeba lásky je úplně nejpřirozenější potřebou člověka, s tou potřebou se člověk rodí, a s tou potřebou odtud i odchází. Čím vyspělejší jedinec, tím více lásky projevuje na každém kroku a ve všech situacích. Tento člověk neutíká před překážkami v životě, které před něj staví život, ale řeší je, nebo už ví, že vyřešením každé překážky roste jeho zdravé sebevědomí. Doufám, že už tady si všichni rozumíme, že sebevědomí a ego jsou dvě rozlišné věci. Zdravé sebevědomí vás dostává do vyššího stavu vědomí. Ale to nemá opravdu s egem vůbec společného. Každý dostává od života to, co se má naučit pro zvýšení citlivosti svého srdce. Za každou zkoušku je schopen poděkovat i sám sobě potom za její překonání. Protože vidí, co to s ním dělá, i když se mu do té situace hned nechce, ale když tou situací projde, tak konečně má sám sebe si za co začít vážit. Vnímá potom, že všechno je láska, jenom má po každé jinou podobu, než jsou lidé vůbec schopni a ochotni vidět. Díky tomuto pohledu na život se pak dokáže radovat úplně z každé maličkosti, života si vážit a vychutnávat si ho bez toho,
že by zbytečně plýtval energií na věci nepotřebné. Pokaždé, když člověk překoná sám sebe, se na život, jeho život na zemi stává smysluplnější, neboť jsme všichni propojeni v jeden celek. Ten život jako pomáhá pozvedávat i těm, kteří na tom ještě nepracují. A to je ten úžasný smysl, proč vůbec máme něco tady ze sebou začít dělat. Protože tím pomáháme vlastně všem. Lidská evoluce závisí jenom na tom, kolik jedinců už je připraveno vstoupit do lásky. Láska je stav bytí, pro který se sami musíte dobrovolně rozhodnout. Znovu opakuji, strach nebo láska. Obojí to dohromady nejde, protože se to vylučuje. V lásky však můžete vstoupit jen skrze projití vlastním strachem. Zkrátka ho odložíte jako pro vás už nepotřebný. Strach vás jen izoluje od ostatních, vytváří ve vás iluzi, že jste lesbí lepší než ostatní, což není pravda, protože my jsme si tady naprosto všichni rovní. Když necháte svůj rozum i strach osvítit láskou, začnete konečně svému životu rozumět do větší hloubky než dříve. Dokud ve vás není láska, není ve vás správné poznání a vidíte svět zkresleně. Srdečnost, vroucnost, oddanost, to nejsou atributy lásky. V tomto člověku je většinou ještě plno strachu, takže předstírá většinou to, co není schopen sám žít. Neříkám, že to tak musí být vždycky, ale zkuste se podívat svým vnitřním zrakem na ty lidi, jestli jsou opravdu to, co vám předávají, jako abyste je takto viděli. Většinou to tak není. Láska musí být propojena s moudrostí. Pocity i rozum musí být v rovnováze a přepadnutí na jednu stranu vah vždycky vytváří člověka stádního. Tento člověk nikdy není sám v harmonii. Pracuje s jednou polovinou sebe sama a ta jeho druhá polovina je ve stínu. Je to jedno, jestli je jenom ve světle a nemá nohy na zemi, a nebo je ve stínu a zase vůbec nedosahuje ani na první příčku nahoru. Když se člověk dostane konečně do harmonie, mířit sám se sebou, dá se říct, že začíná se u něho projevovat takzvaná žitá duchovnost. Ovšem většina lidí si myslí, že po první meditaci či návštěvě kostela se z nich stávají duchovní bytosti. Odejít ze společnosti, stát se vegetariánem, nebo začít cvičit jogu, nebo jen slepě uvěřit v Boha, nic z toho není pravou duchovností. Dokud nevstoupíte do lásky, tak jak nás to tady chtěl učit Ježíš. Pokud už je ve vás láska, pak však musíte mít odvahu ji začít žít, i když ostatním budete trnem oka. Nepočítejte s tím, že vás lidi začnou velebit, začnou si říkat, jak jste úžasní, naopak, začnou vám házet hezky klacky pod nohy a na vás je, když to správně pochopíte, tak vy tím jenom zesílíte. Celý svět je v ohrožení lidské nevědomosti a lhostejnosti. Není nic důležitějšího na světě, než v sobě nalézt lásku i moudrost. Kterou okolností se tak jmenuje na moje kniha, to je náhoda. Pokud ještě existuje pro vás skupina lidí, nebo třeba i jen jeden člověk,
kterou vy pohrdáte, tak byste měli vědět, že jste to právě vy, kteří v rámci zrcadlení do této skupiny patří. Ač to o sobě většinou vůbec není. Láska sama vás naučí nepohrdat nevědomými, ani těmi duchovně pyšnými, ani nemocnými. Až přestanete soudit a překonáte definitivně všechny své stinné stránky, dostanete se konečně do moudrosti, kdy se budete před každým člověkem sklánět, neříkám, že doslova, ale v každém totiž objevíte jeho vlastní božství. Nebudete mu skákat na jeho hru, kterou tady on nabízí k tomu, abyste ji s ním hráli. A pokud v člověku vidíte, protože už ho máte dávno, to božství objeveno v sobě, pokud ho budete objevovat v těch lidech okolo, tak přece nemůžete pohrdat člověkem, i kdyby les po zemi, po jedné noze, nebo já nevím, nenapadá mě nějaké přirovnání. Prostě nedovolí vám to vaše úroveň vědomí. Budete v každém vidět vlastně sebe sama v první řadě, tudíž Boha. Protože mezi tím není rozdílu. Jakmile vy objevíte v sobě toto světlo, objevili jste v sobě Boha. A tím pádem ho budete vidět v každém člověku. A budete pomáhat těm lidem objevit to, co oni ještě v sobě neobjevili. To je poslání těch lidí, kteří jsou jakoby v předstihu před těmi ostatními. Dokud soudíte být formou povedeného či nepovedeného vtipu, nemůžete být úplně moudří. Občas ano, ale chvilkama vám to třeba ještě vypadne. Až začnete žít trvale svou duchovní stránkou, pochopíte, že srdce je vaše centrum, ze kterého by měly vycházet všechny důvody vašeho konání. Srdce je centrum a intelekt je nástroj pro dělání toho, na co vaše srdce přijde. Konáte-li vaším intelektem, a je to jenom skrze rozum, dochází k nenapravitelným škodám, a dělá to tak více lidí, jakože to tak zatím dělá skoro celá společnost, dochází k nenapravitelným škodám na celé lidské společnosti. V lidském srdci se nacházejí ty nejlepší pravdy, nikoli v mozku. Jejich odhalením, právě odhalením těchto pravd, člověk sám vstupuje do bezpodmínečné radosti a začíná být bezpodmínečně šťastný. Ne přes hlavu. Tam se ještě nikdo přes hlavu nedostal. Ale opravdu odvahu otevřít srdce. Tímto aktem člověk sám rozhoduje o tom, zda bude a chce být šťastný či nešťastný. Rozum by měl člověk posloužit k tomu, aby se správně rozhodl. Vše ostatní by pak měl už dotyčný nechat na svém srdci. Bohužel ti tzv. Inteligentní vedou lidské stádo k podřízení se chladným výpočtům, které jsou získané povrchní dedukcí a jsou výplodem nízkého lidského vědomí. Podlehne-li člověk masovému naladění celé společnosti, které je podbarveno strachem, těžko vůbec pak nachází důvod k nějaké radosti, protože vždycky mu hlava vysvětlí, že v této společnosti nemůže mít radost. Ale je to jeho smůla. Přesto je prvořadou povinností, aby tento důvod každý sám v sobě objevil a ze života se začal navzdory kulisám, které si každý vytvořil sám pro sebe a ve kterých momentálně celé lidstvo žije, se radovat. Tyto kulisy nejsou vůbec skutečné.
Lidé je teď ke svému životu ale nutně potřebují, ale v momentě, až se zvedne úroveň vědomí u lidí, tyto kulisy se sami rozplynou zcela jednoduše ve vrtu. Protože je lidé přestanou potřebovat. Vašimi kulisami jsou i vaše rodiny, vaše děti. Všechno jsou vaše kulisy, které nutně potřebujete ke svému životu. Prosím vás, tak to se dívejte na svoje nejbližší okolí, protože vy všichni hrajete určité role tady. Váš život není nic, než že byste si zvolili určitou roli do života. A záleží na vás, jestli chcete být tragéd, ale nepřikláněla bych se ani k tomu komikovi, to vůbec ne. Prostě život je dobře, aby až se vám podaří ustálit křivku vašeho života, jste v cíli. Protože nebudete přikládat velkou pozornost ani té překotné radosti, protože z toho by vás stejně mohlo klepnout. A nebudete ani propadat velkému zoufalství, protože víte, že to sem do života patří. Vy si uvědomíte přes svůj úžasný intelekt, že v momentě, kdy jste se zrodili, tak jste byli předurčeni tomu, že zase jednou z této sféry budete muset odcházet. Vy nebo někdo váš blízký. Takže podívejte se zase na východ, kde to mají přesně obráceně, kde se srdce rýmě pláče při narození dítěte, protože všichni vědí, čím to dítě musí projít. A když už konečně někdo z této sféry odchází, tak vidí já jsem. Takže to je otázka kultury, a jak my k té smrti přistupujeme. Je to možné brát úplně jinak. Je to právě váš mozek, který vám vytváří tyto kulisy, které jsou ryze iluzorní. Vy však jste se naučili těmto kulisám říkat pravda. Jsou to konstrukce lidské mysli, které ovlivňují celosvětové klima ve společnosti. Většinou tyto strašidelné scénáře jsou vytvořeny lidským strachem, ale vaše srdce z toho žádný plezír nemá. Podívejte si, jak stoupá rapidně onemocnění lidských srdcí, která je tak vypracovaná, že dokáže dneska už i nahradit celé srdce, že jo? Ale je otázka. Protože pan Jung třeba napsal 7 promluv k zemřelým. Mě ta kniha velice zaujala. Ještě než jsem ji otevřela, tak jsem si říkala, jak teda on promluvá k těm zemřelým, jestli to dělá trochu jinak než já. No a představte si, že já jsem se z té knižky dozvěděla, že on za zemřelé má všechny nás, kteří tady takto žijeme, až do té doby, dokud nedosáhneme stavu, kterému my říkáme osvícení, to znamená, dokud nestoupíme do lásky možností. Tak tam takto pan, úžasný pan Jung, psycholog, zároveň mystik, promlouvá k lidem, kteří nehodlají ze sebou nic dělat. Takže ne, pro něj není jako mrtvý člověk, který už tady teda naposledy dechne a jde. Mrtví jsou všichni, kteří nehodlají ze sebou nic dělat. Nezvedají svoji úroveň vědomí. Tak většinou tyto scénáře jsou vytvořeny lidským strachem, ale že se z toho vůbec není nadšené. Proto je, se neustále zvyšuje počet infarktů. Protože všechno ze všem souvisí. To jako bychom museli být moc hloupí, abychom si to nedosadili do vzorce. Většina lidí dnes žije své životy skrze intelektuální podněty, což je zcela odřízlo od jejich emocí. Mají velice vyvinutý smysl pro logiku, ale nevyváženou emocionální inteligenci. To znamená, že nejsou v rovnováze, jsou pouze přepadlí na jednu stranu. Těmto lidem dá se říct, že je zraňuje úplně všechno, čemu nejsou schopni porozumět svým rozumem. Podívejte se, že to tak lidé opravdu mají, že v podstatě se bojí před tím, kam utíkají, před tím, kam nesahá jejich rozum.
kde už jako svým rozumem nemohou a chtěli byste vy jim něco ještě říct, oni před váma otečou. Protože vy jim nabouráváte jejich stampití a oni se říkají... Komfortní znamení. Přesně tak, přesně tak. Takže před váma raději otečou, než by si nechali něco rozbořit a chtěli jít dobrovolně dál. Protože emocionální inteligence předpokládá zároveň nejenom ten úžasný intelekt, ale určitý druh víry a důvěry. A na to my jsme zapomněli. Těmto lidem se těžko dostávají impulzy jejich srdce, neboť oni sami se jim snaží zabránit. Podmínkou je, že budou ochotní léčit své zranění z dětství, které jim brání podívat se do svého nitra. Tak protože vlastně celé to, co jsem vám teďka se snažila předat, se týkalo emocionální inteligence, tak jsem na závěr si ještě vypsala pár bodů pro shrnutí. A když by vás něco napadlo, tak si já ráda nechám od vás tomu říct. Tak, emocionální inteligenci patří. V první řadě hluboké soucítění se sebou samým. Vůbec budete cítit s ostatními lidmi, že je přestanete kritizovat, hodnotit. Protože to hluboké soucítění předpokládá mít úctu k sobě samému. Protože vy vám prostě nepřísluší hodnotit ani sebe, ani nikoho jiného. Takže na to prosím vás nezapomeňte. Pokud je ještě co v minulosti si odpouštět, udělejte to co nejdřív. Pak teda aspoň smít tu snahu odpouštět všem a všechno. Prosím, vy jako jedinci, ale my jako společnost, se musíme naučit odpustit úplně všechno, i to, co nemůžeme úplně zapomenout. Že neustále vytahujeme ty staré křivdy. Je potřeba udělat dělící čáru na to, aby mohl vzniknout úplně nový život. Protože dokud pořád se neví, kdo komu co udělal, je to naprosto zbytečné, protože dlužníky jsme všichni každému. Je potřeba konečně, aby se našlo pár jednotlivců, kteří mají odvahu nevracet stejné stejným. Prosím vás, podívejte se na toho člověka, kterého máte před sebou a uvidíte, že leckdy on chce s vámi jenom komunikovat. On to jinak neumí, on není jinak naučen komunikovat jen tím, že vás chce zranit. A vy mu dáte nálepku, mě nenapadá nic slušného. No tak to je vůl, že jo? A on není vůl, on volá po vaší pozornosti. Zkuste se takhle na to podívat. Víte, jak ten svět bude i pro vás daleko radostnější, když vy tohleto dokážete. Protože to je alfa a omega vůbec přerodu celého lidstva. Od tohoto bodu se musí začít. Opouštět, opouštět, opouštět. Pak mít odvahu v každé situaci vyjadřovat své pocity. Ono to neznamená, že musíme být hrubí, protože ona se dá zvolit forma, která bude přijatelná i pro toho druhého. Ale v podstatě neměli byste opouštět tu zónu až do té doby, než si vyjasníte s tím člověkem, vůbec to, že máte na jednu věc každý odlišný názor.
máte právo, musíte mít každý svůj názor, protože pak byste se tady ztráceli a nebyli byste lidma. Ale prosím vás, dovolte taky všem ostatním, aby měli svůj názor a vy ty názory konfrontujte. Ale až do té doby, než najdete jedno společné řešení, které bude vyhovovat vám obyma. Tohle to je hudba budoucnosti, protože lidé se bojí konfliktu. Neumí komunikovat. Takže buďte vy ti první, kteří tohleto zavedou na vaše pracoviště, do vašich rodin. Protože bez tohohle toho se společnost vůbec nikam nemá. Potom bych prosila, abyste lidi taky učili, když už si s někým bavíte, dívejte se mu přímo do očí. Vydržte vy jeho pohled a učte lidi, že komunikace je z očí do očí. Dneska bohužel je to z telefonu do telefonu, ale využijte každé příležitosti, kdy máte dotyčného před sebou, protože tím, že se zadíváte do jeho očí, napojujete se na jeho duši, komunikujete s jeho duší, ne s tím, s tou jeho maskou, kterou on vám ke komunikaci nabízí. Protože není jako, ne, se to považují za těžkou neomalenost. Jo? Tak já nevím, no, tak já to vím, že takhle je to nutné tady u nás. Jak jsou na tom Japonci s emocema? No nevím, no, já nevím, že oční kontakt považují za těžké nezdvořilé. Proto mají vysoký počet infarktů, mrtvic, rakoviny. Pak doktor říká, že jsou taky hodně nemocný kvůli tomu. Technicky jsou vyspělí. Technicky, ano, a my slyšíme zase pět lety. No, takže ne, takže prosím, neberu to zpátky, koukejte z očí do očí. Pak je tady další věc, kterou možná se dneska taky dovoluje mezi jogíny. Zkuste se každý zaměřit sám na sebe, jak dalece je vám příjemný dotek někoho. My se neumíme dotýkat. Bez sexuálního podtextu nikdo nestojí o dotek. Cukáte sebou, bojíte se toho, že vás někdo vysaje, nebo já nevím, co zatím máte všechno. Maximálně to umějí jogíni, když si zase se vrhají bez hlavě furt okolo krku jeden druhýmu. Ale tak já bych prosila, protože já třeba mám tuhle tu největší zkušenost s lidmi, když je chodím vyprovázet při odchodu odtud, to znamená při umírání. Takže mám vypozorováno, že někdo vůbec o ten dotek nestojí. Ale to jsou bytosti, které už jsou tak na takový úrovni lidství, že už by je to rušilo. Většina lidí, protože je v nich strach při odchodu, tak naopak jsou velice vděční za to, když vy je vezmete za ruku, ale to prostě cítíte vy, jestli ten člověk drží, anebo tou rukou uhne. On už třeba nemůže mluvit, ale buď to si o ten dotek řekne sám, anebo tu ruku otáhne. Tak já se přimlouvám naučit se se živými lidmi doteku bez toho, že by si tam dotyčný druhý musel myslet, že to je pozvánka do postele. Prosím vás, tak to teda vůbec není. A nemělo by. Proč ne, jako ne, může, ale takže přátelsky a srdečně se obejmout s ostatními, taky jen tak od srdce k srdci. Od srdce k srdci, protože tím se přidávají i určitá poselství, to, co si lidi neumějí říct, tak při tom obětí k tomu poselství dojde. Pak to, co v naší společnosti je úplně cizí, možná někteří z vás znají báseň proroka, ta báseň se jmenuje Prorok, a tam se probírá jedna velice důležitá vlastnost lidská, kterou se zapomnělo, a to tam teď řekl, umět naslouchat bez posuzování a odsuzování. Vyslechnout bez hodnocení a udílení rad, když o to nejste žádáni. Tam je totiž nebetyčný rozdíl. Pokud dotyčný vám chce se jenom, abyste vy mu udělali vrbu a neřekne si, co ty na to, co si o tom myslíš, nebo co bys mi poradil, tak vaše nepsaná povinnost je zůstat sticha
a vůbec nic o tom neříkat. Protože tím, že mu říkáte bez toho, aniž by si on o něco řekl, vy ho degradujete. Vy z něj děláte blba. A on potřeboval vyslechnout, on potřeboval vrbu, ne vaši radu. Já si myslím, že to takový člověk automaticky očekává a já mám takový pocit, jako sugerovali, že když tam bude jako přítomen, bez slov, tak on si o něj bude myslet, že nemá vůbec žádný názor na věc. To jsme takhle nacvičení, ale po myslu, dodělala jsem to taky na začátku tohle, protože jsem vždycky věděla všechno, byla jsem hrozně chytrá. No, tak když tam člověk jako třeba na to má nějaký názor, tak ho třeba můžu říct a třeba to tomu člověku může i nějak potrčit, a když ne, no, tak ho prostě nevede na co, jako asi to po něj nevědomství už. Ale jo, ale tam chybí ta mezi otázka, chceš něco slyšet? No, chceš teďka slyšet můj názor? Já jsem na situaci, že jsem něco potřeboval říct a najednou se mi vrátila energie, kdy ten člověk mě začal vysvětlovat a povídat, a mě to bylo úplně jedno. Já jsem to opravdu potřeboval říct. Protože pravda je ta, že když vy neudržíte tu energii v sobě, tak přicházíte o to nejdrahocennější vaše. A pokud máte potřebu někomu něco vysvětlovat, tak ta situace je víc o vás, než o tom dotyčném. Je to vaše zrcadlo, ta situace. A protože my tady mluvíme pořád o zrcadle a pořád o tom, jak jako lidé máme vyspět, tak než začnete mluvit, tak se podívejte na to. Neříkám, že to tak musí být vždycky, ale podívejte se na to, co, na to vaše nutkání, je to lidsky posedlost lidská. Tak jistě, samozřejmě, že je to o mě, ale říkám, že třeba on může mít něco podobného a něco prostě třeba, což mu zrovna nějaký to slovíčko z toho, tak hele, já bych to ukončila tím, že vy to třeba můžete ještě dělat. Já to dělám, to jako já už to dělám dneska. Ale tak, já, tady vůbec na světě není nic dobře ani špatně. Ale prostě jako lidi se máme vyvíjet a třeba to, co je dovoleno ještě vám, já už dneska jako jsem jenom přihlížím a takhle držím ruku nad každým. Ale vůbec neříkám, co máš dělat. Tak jasně, že bych už neměl něco vnucovat nebo jít agresivně nebo tak, to je to samozřejmě, že jo. A to zase někdy taky neškodí. Třeba takový lehký pokopnutí. No všem s láskou. Já bych řekl, že tady se bavíme o určitých principech, o dvou polaritách. A vždycky na každý situaci, jak to člověk cítí, jak to procítí. To znamená, to, co tady říká Helenka, je principem, ale neznamená to, že se tomu zpronevěřím, když cítím, že zrovna tomu kámošovi, který za mnou přišel, mám něco říct a cítím to. Ale protože se vlastně to naše povídání, místo povídání mění v takovou užvaněnost a v nevyžádaný rady, který vlastně nejsou zúročený, protože v tom druhém není ještě dostatek pokory, aby to vůbec přijal. Takže se to stejně míjí a jsou to dvě hlavy, které si povídají naproti sobě a není to od srdce k srdci. A když je to od srdce k srdci, tak může být cokoliv a když je tam láska, tak může být taky cokoliv. Bavíme se o principech. No. Děkuju, Martinku, od tohle se podepisuji. Děkuju. Pak je tady potřeba se naučit akceptovat ostatní v jejich jinakosti. Nemluvím o barvě pleti, ale prosím naučit se akceptovat vzájemně sebe s odlišným názorem právě. Ve zdraví i v nemoci, protože my nikdo nevíme, vy jste zapomněli na to, co jste si na sebe sami naplánovali před zrozením. Je tady někdo z vás, co si to pamatuje? Zapomněte, no. A přesto váš život se... Někdo jo? Váš život se skládá hlavně z toho, co jste si na sebe naplánovali. To, co jste si na sebe naplánovali, vy dneska nazýváte někteří, že to je váš osud. On ten osud se dá změnit z vaší úrovní vědomí. Je to váš osud, je v podstatě vaše karma, kterou vy zastavíte v momentě, kdy se dostanete do vyšší úrovně vědomí, tak
karma už pak přestává pro vás existovat. Pro mnohé z vás, pro všechny je to vysvobození. Protože tady s tou nízkou úrovní vědomí, jako nemůžu říct, že by lidé mohli být trvale šťastní při tom, co si na sebe jako naplánovali. Oni si hrají na to, že jsou šťastní. Oni předstírají své štěstí. Hloupým na to skáčou, ale věřte mi, že dokud není to bezpodmínečné štěstí, který vůbec není vázaný na hmotu, tak to není štěstí žádný. Takže prosím akceptovat ty lidi ve zdraví i v nemoci. Protože vy nevíte zatím, jestli se nedostanete do podobné situace, kdy odsuzujete toho člověka za, třeba za nemoc, ale nezapomeňte, že každý s tou nemocí tvoří takhle dokonalý celek. A je na něm, aby pochopil svoji nemoc a přes tu nemoc on má dosáhnout toho nejvyššího stavu vědomí. Takže prosím, sklánějte se před těma lidma. Před těma, kteří jsou nejvíc nemocní, tak opravdu jako, ta karma není jejich jednoduchá. Ale neberte jim to. Tak totiž byste jim tou přehnanou pomocí brali vůbec šanci k jejich osobnímu růstu. A to se moc v naší společnosti ještě jako tohleto moc se na to lidi nehrajou, protože taková ta pomoc, možná i křesťanská, je někdy přehnaná. Že se lidi musí nechat jít do všech životních zkoušek. Vy jim pomůžete jenom tím, že jim budete věřit, že tím projdou. Že jim dáte sílu, prostě ty tím projdeš, protože je to tvoje cesta. To není moje cesta, tak já tě tam nepotáhnu. Ještě je tam zezadu, postrčíte do toho, aby tím prošli. Neopustíte je v žádné těžké životní situaci. To je vaše pomoc. Ale ne, že budete tu situaci řešit za ně. To pomoc není. Pak takové téma zamyšlení. Uvědomte si, že svět je v pořádku tak, jak je. Připustíte to někde aspoň. A víte proč? Protože jako lidé na tom světě nejsou v pořádku. Ten svět je vytvořen nízkou úrovní vědomí lidí. Protože ti lidé, kdyby byli na vyšší úrovni vědomí, tak stvoří svět úplně jiný. Když to otočíte, tak z toho vydedukujete, že svět je v pořádku tak, jak je, neboť si ho lidi pro sebe sami svojí blbosti vytvořili. Nebo? Že to bylo krásné řeči. No, já myslím, že to je nejvýstěžnější. Jo. Lidi si ho vytvořili svým vlastním myšlením a hlavně strachem k obrazu svému. Nebo ho takto ke svému vlastnímu vývoji potřebují. Až budete znát další světy, uvidíte, že tam ten svět funguje úplně jinak. Ale tady je to všechno v pořádku tak, jak to je. Zatím. Přesto prosím, aby jedinci už měli odvahu vybočit ze stána, jít sami svou vlastní cestou, protože ten vývoj je nakažlivý minimálně stejně jako chřipka. Když vy vydržíte se svým vývojem a nenecháte se těmi, kteří ještě nejsou na cestě, jako zbrzdit, tak je vlastně přitáhnete sami k tomu svému onemocnění, které jediné je tady platné a je v pořádku na cestu světla. Ale tím, že nebudete pohrdat tím, kam jste se narodili, protože 99,9 lidí se sem rodí nikoli dobrovolně, ale protože se musí narodit na tuto sféru, která je dneska víc temná než světla, protože se tady mají něco naučit. Tady mají lidi pochopit, že jsou součástí toho světla. To světlo mít odvahu začít žít, to znamená přinést světlo do hmoty, tak, aby skrze vás tady začalo zářit. Pak tady jste úplně v pořádku.
Ale na druhou stranu, prosím, nesnažte se tento svět spasit. Dodala bych dřív, než spasíte sami sebe, protože ono to ani jinak nejde. Ale zachraňte v první řadě sami sebe. Obětovat svůj život pro druhé je jenom extrém, který při vaší úrovni vědomí vůbec není nikdy v pořádku. A to znamená, i když se matky obětovávají svým dětem, není v pořádku. Že znovu opakuju během dneška už po druhé, že se budete zpovídat jednou z toho, co jste udělali sami za sebe a pro sebe, ne pro své děti. Pro své děti druhotně. Vaše děti vám budou jednou vděčné za to, že mají vedle sebe usvícené rodiče, kteří je nedeptají tím, že se snaží je vychovávat podle svého strachu. To je jediné, co vám vaše děti na vás ocení. Nic jiného. Takže ta výchova vlastně dneska má být úplně obráceně. Že vy se máte nechat vychovávat od svých dětí, protože oni jsou vaše zrcadla, kdy vám zrcadlí všechny vaše nedostatky a vy je za to káráte a snažíte se je připravit pro tuto sprzněnou společnost. Ale ta pravda je úplně někde jiná. Vy máte mít odvahu a děkovat za to, že vaše děti jsou jiné a že vám ukazují to, co se vy máte naučit žít. Helenko? Už tě poprosím, mohla by si říct něco o alternativnímu školství v této souvislosti? Protože někdo by to mohl špatně pochopit, se nechávat vychovávat svým dítětem. Já bývalá kantorka vůbec nesouhlasím jako s úrovní našeho školství. Já to řeknu takhle, přečtěte si Komenského a budete vědět, o čem mluvím. Škola hrou. Škola hrou. A teď jako tak občas se ke mně dostávají nějaké útržkovité informace z těch alternativních škol, kde v podstatě si třeba učitel týká ze žáky. Myslím si, že ani to není úplně v pořádku, protože správný kantor je pro všechny ostatní přirozenou autoritou. On prostě předstoupí před ty děti a ty děti stichnou a visí mu na ústech, protože on je neobtěžuje tím, že za každou cenu na nich vyžaduje nějakou poslušnost. On jim odsud pocud nechá naprostou volnost, stejně tak jako rodiče doma svým dětem, ale jakmile to dítě přestoupí tyto mantinely, tak za to musí něco následovat. Dneska bohužel to děti neznají ani ze svých rodin, ale ve škole to je to samé jako doma. Že tam musí být odňato něco, co to dítě myslí, že je automatismus, a že to musí dostat, jak ve škole, tak teda není to pravda. Takže jako já třeba jsem s dětma ve škole cvičila tu jogu, o který jsem dneska mluvila, tak ale ovšem nenazývala jsem to tím pravým jménem. Takže jsem ty děti měla navedené úplně do klidu a brala jsem si vždycky z celé školy ty největší grázlíky a v podstatě jsem je sklidnila, řekla bych, sama s sebou. Přes hudbu, přes tanec, přes cvičení, přes pohyb. A ty děti prostě pak úplně se na mě ráno těšily. Šli jsme k piano, zašli jsme ráno hrát, zpívat. A tím jsem si je navodila úplně na ten den, že potom to nebylo problematický. Takže dovolila bych si říct, i kantor, který má jako nějaký problém s dětmi, tak je to jeho nedostatečnost. Protože neumí ty děti zaujmout tím správným způsobem, jak by měl. No ale to se dostáváme do trošku do jiných hloubek, než jsem si myslela. Chceš tomu říct ještě něco ty? Já tady mám ještě něco o tom, jak to vypadá, jak nesnažit se spasit svět, ale zachraňte sami sebe. Obětovat ten svůj život pro druhé je naprosto nerozumné.
Vy se budete zpovídat jednou z toho, jak jste zúročili svůj vlastní život pro svůj osobní vývoj. Většinou se obětováváte pro druhé z nedostatku vlastního sebevědomí. Nemáte rádi sami sebe a potřebujete, aby vás milovali aspoň ostatní. Takže si vlastně lásku ostatních tímto kupujete. Neříkám, že vy tady, ale podívejte se na tyhle ty vzorce ve vašem okolí. To není nic čisté lásky. To je něco, čemu já říkám, falešná skromnost, která vám nedovolí vyspět a vůbec nemá co dělat s pokorou, jak si lidé myslí. Pokud máte srdce vždycky na pravém místě a k tomu přidáte dokonalý zdravý selský rozum, neexistuje nikdy žádná síla, ať temná, nebo jakákoliv, která by vás vůbec mohla zmanipulovat. To znamená hlava ve světle, ale nohy pevně na zemi. Když se však člověk nachází emocionálně na dně, vidí svět černě a nic se mu nedaří. Myslím, že to známe úplně všichni ze své životní zkušenosti. Nachází se v emocionálním pekle, protože tak se tento stav bytí dá krásně nazvat. Jindy je zase v nebi, kde je vše jenom světlé a pohodové. U běžného člověka se toto nebe a peklo běžně střídá. Cíl člověka je dostat se do prostřed, mezi a hlavně se tam trvale udržet. Ať se ve vašem životě děje cokoliv, vy jste ve svém středu a už nelítáte takhle na té sinusoidě nahoru a dolů. Ve stavu dole, prosím, nesuďte sami sebe za to, co mělo být jinak. Protože zrovna toto může být vaše nejdůležitější životní lekce pro vaše vyspění. Jsou to právě pochyby o vás samých, které brání vašemu osobnímu růstu. Nesnažte se předpovídat, jak se situace vyvine, protože to už je dáno při vašem zrození. Vy v podstatě už dopředu víte při zrození, čím budete procházet. To, že na to zapomenete, to je jiná věc. Ve stavu, kdy jste emočně na nule, nemůžete vůbec splodit nic duchaplného, protože prostě na to nemáte. Vytvoříte obrazy, o jejichž naplnění sami vůbec nestojíte. Ve vašem scénáři fungují ještě i další vaši spoluherci, kteří nemohou být šťastní, když vy nejste šťastní. To znamená, že byste si měli uvědomit, že šťastné vaše okolí, vaše děti, vaše rodiče mohou být jedině tehdy, když jste šťastní. Použijte prosím svoji vůli k vytvoření úplně nové představy, když jste na tom dně, a nedovolte vašim myšlenkám, aby vás dostali zpátky tam, z čeho se chcete vydat. Tato nová představa by měla být konečně plná radosti, lásky, chcete-li i světla. Neutápějte se v tom, kam jste sami sebe přivedli svou nevědomostí. Zároveň teď máte nejlepší příležitost sami sobě odpustit to, kam jste se dostali, jenom proto, že jste to jinak neuměli. Kdybyste sami sebe neuměli odpouštět, mohl by to být začátek velice těžké nemoci. Protože vy si budete připravit tím, že jste neudělali něco podle vašich představ, a mohlo to být podle vás teďka jinak, neměli jste moc sami nad sebou, a když to přetrváte, tak jste z této nemoci, je pak opravdu nemoc. Prostě vy v každé situaci máte jich prožít, ale pak se vybičovat vlastní silou a říct si, no tohle to přece nejsem já, tahle ta zkouška je na mě poslaná a já s ní musím být sám,
dobrovolně a rád. V tím momentem vlastně to je jediný možný způsob, jak se ty zicáce. To vlastně kultivuje všechny vaše emoce a pomáhá vám to převíst. Odpovědnost za všechno, co do vašeho života muselo vstoupit, aby pozastavilo to neblahé, co byste začali konat. Protože jinak byste se k tomu přece nedostali, abyste poznali, že něco máte dělat jinak. Takže děkujte za to, že konečně vás něco zastavilo. Nebojte se toho, protože ať je to, co je to, vždy jste toho by součástí nebo ono. Vaší součástí, hlavně nenechte tam vstupovat strach, protože ono to přichází, aby vám to pomohlo do moudrosti. A jestliže vy se zabrzdíte strachem, tak jste konsternováni, nemůžu dělat vůbec nic. Přijměte prosím plnou zodpovědnost za své myšlení a cítění. Ať si většina z vás myslí, že jsou to ostatní, kteří stále narušují vaši rovnováhu, přesně opak je pravdou. Jste to vy, kdo ji narušujete sami sobě, už jenom tím, že to prostě ostatním dovolíte. Lidé mohou dělat cokoliv, ale na vás záleží, co vy s tím uděláte. Byť je to slovo, byť je to vyslaná myšlenka. Když vy jste jako lidé celiství a tam, kde máte být, tak se vás nic z toho už nedotkne, protože si plně uvědomujete, koho máte před sebou a na nikoho se nemůžete zlobit. A vy sami rozhodujete v každém momentě o tom, jak se chcete cítit bez ohledu na to, co vám to říkám. V praxi to znamená použít sílu správného záměru a nenechat se vtáhnout do hry vaší mysli, která má vždycky tendenci hledat viníka. To je hra vaší mysli. A až postoupíte na vyšší úroveň vědomí, pochopíte, že opravdu jediným viníkem jste vy sami k sobě. Jediného nepřítele na zemi nemáte, než vy sami sebe. Ale to už pak jste opravdu poslední kruček před osvícením a nemůžete měl. Je zbytečné jako hledat, kdo za to může, za vaše nějaké neúspěchy, nezdary nebo rozhození, kdy vás jedno slovo, jedna věta rozhodí tak, že týden nejste schopni do práce. To je přece váš problém. Někdo jiný by jásal a děkoval za tuhletu zkoušku. Když zatím ještě chcete na někoho něco svalit, no tak máte, jako nikdo vám neříká, že to nemůžete dělat. K tomu jste dostali svobodnou vůli, abyste si naložili ze vším, jak chcete. Ale k ničemu vás to nedovede. Tak viník prostě nikdy neexistuje, anebo jste jim vy sami. Musíte se naučit vědomně odolat silnému pokušení stále něco řešit hlavou a vždycky zůstat jenom u pocitu, protože ta hlava vám to vždycky přehoší. Je to úplně jiný způsob vnímání tohle života, když vy se necháte zatím i zranit, protože když to zranění se bude stupňovat, najednou zjistíte, že vy jste tady nezraněni a že se vás nic nedotkne a to jste v cíle. Je to nejtěžší fáze vašeho vývoje, to, o čem teďka mluvím, kdy se vy neustále zatím sklouzáváte do všeho starého a známého, místo toho, abyste odvážně vstoupili do toho nového a neznámého a udrželi se. Když odoláte tomuto vnitřnímu tlaku, objeví se vaše nová cesta, která si vás sama vyvede ven z vašeho osobního pekla, ve kterém se zrovna nacházíte. Otevřte se prosím hněvu, naštvanosti, nespravedlnosti tohoto světa. To jsou všechno vaše pohledy, protože ten svět je nejspravedlivý, ale z toho nejvyššího pohledu. A tam zatím to ještě nemůžete asi posoudit. Přijměte prosím
všechno sem totiž patří. Prožijte to a jděte dál. Hněv vás popožene k jiným myšlenkám, někdy i k jiným lidem. Hlavně získáte odvahu, která vám zatím chybí na správné řešení všech těchto životních situací. Vyjádření vašeho hněvu a smutku vás jenom posílí a pozvedne vaše vibrace životní na vyšší úroveň. To už jste na cestě k radosti a záleží jen na intenzitě vašich osobních prožitků, jak dlouho vám vaše osobní cesta bude ještě trvat. Čím hlubší prožitek, tím více si zkracujete vaši cestu. Vytrvejte prosím ve směru vaší cesty. Je to jenom vaše cesta. Patří jenom vám a nikdo jiný po ní kráčet nemůže. Dělejte i v tomto čase to, co vás baví. Zpívejte, tančete, křičte, dupejte. Přijďte sami na to, jak ulevit svým emocím, aby mohli opět začít stoupat a být vaším průvodcem a nikoli vaší přítěží. Dovolte vašemu srdci se ujmout vlády nad vaším vlastním. To bude možná pro vás to úplně nejtěžší. Jste požehnáni svobodnou vůlí, takže ve všech životních situacích máte možnost se rozhodnout buď pro takzvané negativní myšlenky a nízké city, nebo ušlechtilé city a krásné myšlenky. Rozhodnutí je jenom na vás. Nezapomeňte, že svým rozhodnutím ovlivňujete fungování nebo stagnaci celé planety a všech lidí na planetě Země. A ještě něco. Každý z vás hledá vždycky úlevu v nelehké životní situaci. Tu získáte nikoli změnou partnera, ale změnou vašeho osobního postoje vůči němu. Naložila bych si to mým konkrétním příkladem. V první řadě sedí můj syn, který má Downův syndrom. Bylo mi 23, když jsem ho dostala do nářadě. A můžu vám říct, že život pro mě skoro skončil, protože jsem vůbec nevěděla. Vůbec jsem nevěděla, co dál se životem. A nevím přesně, jak dlouho to trvalo, ale v každém případě to trvalo tak dlouho, než jsem za svého syna dokázala podívat. Jsem dokázala poděkovat za to, že mohl být matkou. Že on si mě jako svoji matku vybral, protože tím mě projevil nesmírnou důvěru ve mně. Tyto děti si nevybírají matky, abych plné poběhlice. Ale tak v momentě, kdy to přehodnotíte a získáte na tu též věc jiný pohled, tak máte zcela vyhráno. Tak k tomu vám přeju hodně sil, hodně radosti do vašeho života, dovolte, aby tam vstoupilo. A ať se brzy pro vás všechny stanou vaše životy procházkou v růžovém sadě. Nicméně stejně, a teď se chci ještě dotknout těch emocí, on se nějakým způsobem chová, nějak se projevuje a mě to neskutečným způsobem vytáčí. Vy jste se říkala, že je naopak dobře, že čím
víc ten hněv a tu emoci projevíme, tím máme kratší cestu. Jo. Takže teď já se třeba na nějaké situace velmi dostanu hodně intenzivní emoce, ale teď vlastně, jako, jak teda z toho ven, protože já vím, že to není pro mě dobře, není to dobře ani pro něj, ale vlastně mám se teda snažit jakoby, se to nějak rychle do všeho zpracovat, aby ta emoce vůbec neproběhla, nebo mám se na to dívat těma jeho očima, vlastně, že on chce něco říct, ale já vlastně v tom přívolství to nejsem vůbec schopná nějak to pobrat, takže najednou v tom, já mám vlastně rozpor, jo, že kdy teda mám jakoby vlastně tu danou chvíli jako mu dát vloženě tu zelenou a říct jo, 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 je to dobře, anebo že by se to nějak mělo změnit, protože mě to takovým způsobem vytáčí, že nejsem schopná nějak přesto se přemýst. Šestky let, jo. Šestky let. Je někdo tady, kdo by si troufnul odpovědět? Já bych se jenom zeptal, jestli tam funguje otec v té rodině. Ne. Nebo takhle jako funguje velmi aktivně, ale nežijeme společně. Že ta láska je vždycky spojená s odpovědností s řádem a to dítě to musí cítit mantinely a můžeme dítě klidně okřiknout, klidně mu dát přezadek, klidně zvýšit hlas, ale musí v tom být láska, nemůže v tom být nenávist, útok proti němu, nějaký typ zla, ale naopak to dítě získá k nám obrovskou důvěru a bude navážeme opravdu partnerský vztah s tím človíčkem. To mi jako já právě, že ten partnerský vztah jako hodně si myslím, že mezi sebou právě, že máme, což mi právě zase třeba moje maminka vyčítá a jakoby můj partner, ten mi co říkal, ty máš můj partnerský vztah se mnou a ne se svým dítětem, jo, tak jako je to takový strašný. Tak jsem to nemyslel, no, jako partnerský, myslel jsem jako já bych mám, to člověk k člověku. Asi tomu předtímu, jakoby nějak už se to strachuje. No a myslíte, že svému synovi jste schopna dát mantinely, aby on už dneska v 30 letech věděl to, o čem se mluvil? No, mě by to tak trochu vytýkalo, že jsem pro něj hodně nečitelná. Jedno jako, že on se mě na něco zeptá a já než bych mu řekla ano nebo ne, tak mu to takhle hezky krásně popíšu, to proč chyba. To nejde. To je chyba. Je mu starší ano ne a bude vám vděčný za to ano ne, protože vy jste autorita. Zbytečně u něj tlačíte na strunku rozumu. Protože to je dítě ještě dneska plný emocí a v podstatě on mezi vám a jim zase by měla být harmonie. A on, možná, že vy se neumíte tak emocionálně projevat jako on. Co? Ale já jsem teda velmi teda takhle jako velmi intenzivní, jakože v tom děláme oberváno. Ale v každém případě vyzkoušeno mám na sobě i na jiných, že tohleto děti dělají v momentě, kdy úplně žádají, prosí o mantinely do svého života. Tam musí být odsud podsud dovoleno všechno, ale lehké překročení už musí být vyhozené muzeum, protože ty mantinely jsou součástí velkého řádu. A tohleto by mělo v rodinách jako dávat otec. Ovšem dneska otcové jsou víc macky než otcové. Jako chybí tam ta mužská stránka těch chlapů. A jako předali jako výchovu úplně ze všem všude ženám. A ženy zase tvrdnou zbytečně, že dávají a jako těm dětem víc tvrdosti, než je potřeba. A zase jsou ženy, které jim dávají jenom lásku, ale chybí tam ta moudrost, aby prostě ta žena věděla, tak teď je to potřeba takhle useknout, ale hlavně prosím vás tomu dítěti šestiletýmu, který je všechno lepší než vy. Mu nesnažte se něco vysvětlovat. Vy jste tam výchovný element jenom proto, abyste řekla ano, ne. To jste si sama před chvilkou odpověděla. On chce slyšet ano, ne. Bez vysvětlování proč. A naučte se, že bude reagovat ano nebo ne a prostě bude to na slunce jasný, jenomže s tím jde. Intonace, víckrát než dvakrát bych to neřekla, protože to dítě musí vědět, že když to je po rozmyšlení, vy vyřknete svoje ne, ale prostě přes to vlak nejede, protože jinak se z žen stávají onuce a ty děti je vydírají a oni se nechají jenom proto, aby měli klid. Takže to není výchova. Tohle není výchova. Výchova v první řadě musí být důsledná.
než se člověk rozhodne pro vyslovení toho ne, tak k tomu musí mít pádný důvod. Ale když to řekne, tak prostě neexistuje o tom diskutovat. A nejste vy jako matka tomu povinna svému dítěti vysvětlovat. Tím mu zanášíte zbytečně hlavu, mozek. Tady je potřeba těm dětem, protože oni se rodí s otevřeným srdcem a on je v období, kdy se to srdce v pomaloučku začne zavírat, protože bude vstupovat do společnosti. A v podstatě to dítě by vám bylo vděčné jenom za to, kdyby mohlo vedle vás si nechat svoje srdce otevřený, protože vy budete ta, která bude vnímat všechno to, co ono prožije ve společnosti a přinese domů a bude vám o tom moc povídat. A bude mít ve vás takovýho důvěrníka, že vám bude povídat úplně o všem. Jako za němu tak naštěstí, jo? No. Tak teď je ve školce, jo? Ne, my jsme zašli první na škole. Oba dva jsme první na škole. Takže prosím, nezapomeňte, že veškeré zlobení dětí vychází z toho, že těm dětem chybí mantinely. A oni takto zoufale volají potom, táto, mámo, řekni mi, kam až můžu a co už nesmím. Z toho vychází zlobení. Děkuji. Tak ještě chvilku, jestli nemáte někdo otázky. Tak pravidla štěstí. Přestaňte prosím od života a od lidí cokoliv očekávat. Je to úplně jednoduché, protože pak vás nemůže nikdo zklamat. Podívejte se, jak je to úplně jednoduché. Pomáhejte jen čím jste, pak zůstanete svobodní lidé. To znamená, nesnažte se ze sebe dělat guru, když jste guru nejste. Nesnažte se snažit radit za každou cenu a všude být učiteli. To je poslání, s kterým se na svět narodíte. Vy od malička víte, co je tady vaše parketa. Takže prosím vás, není potřeba, aby jsme všichni tady takhle povídali do plénu nebo psali knížky. Vaše parketa tady je úplně jiná a máte tomu světu přinést úplně něco jiného. Pomoci někomu znamená pomoci mu nést jeho úděl, ne ho z něho přebrat na sebe. Pak byste mu vzali jeho učební lekci. Respektujte vždy plně člověka, kterého máte proti sobě. Nesnažte se ho ponižovat tím, že ho budete kritizovat. Kritizovat můžete, a dokonce i máte, to, co člověk udělal, co není v souladu s vámi. Ale nikdy ne jeho, neboť vy nikdy zatím nemůžete znát jeho hlubší pohnutí k činu. Proč to bude? Takže prosím, kritizujte to, co se vám nelíbí, co ten dotyčný dělá. Ale nikdy ne jeho. V tom je nebetečný rozdíl. On je Bůh stejně jako vy. Že dělá věci jinak než vy, to máte plné právo, dokonce i povinnost mu říct. Ale neměla by to být jako ostrá kritika. Ostatní kritizujete a hodnotíte jenom proto, abyste vy ve svých očích vyrostli, nebo nemáte dostatek zdravého sebevědomí. V momentě, když někoho ponížíte, zcela zákonitě vy se dostáváte na něj a připadáte si tady jak vozy. Ve skutečnosti jim jste, ale v zatím v larmované podobě. Největší hrdinství je, že vidíte tento svět a lidi v něm takový, jak je, a přesto jej nemluvíte. Se to lidí, kteří pouze z vašeho pohledu dělají chyby. Pro ně jsou to učební lekce. Chcete-li pomáhat ostatním, musíte stát pevně na svých vlastních nohách. Vedle těch slabých
je třeba stát jako němý svědek a podpořit jeho snahu o osobní růst při zachování vašeho čistého svědomí. Pomáhejte těm, kteří pomáhají, protože oni potřebují vaši většinou fyzickou pomoc na to, aby unesli svůj vlastní úděl. Šťastní nemůžete být nikdy, když se necháte manipulovat do představy někoho jiného. Není to vaše. Milujte své bližní jako sebe sama. Nikoliv místo sebe sama. To je taky nedočný. Musíte myslet i na sebe, protože jinak vyhoříte. Snažte se pochopit člověka vždy v kontextu s celým jeho životem. Jinak mu nikdy nemůžete porozumět. Učte lidi, aby všechny své životní situace vždycky se snažili vidět pozitivně. Aby na každé situaci našli něco, co slouží k jejich osobnímu růstu. Protože jinak je to zavrtává čím dál víc do země, někdy až pod zemí. Ve všech situacích si prosím vás zachovávejte svoji vlastní důstojnost. Nedovolte nikomu, aby vás ponižovalo. Dokud se umíte pro cokoliv nadchnout, zůstáváte mladí duchem, když je vám třeba 120. Věk není proto to vůbec důležité. Být někým pro někoho je dobré. Lepší je ale být někým sám pro sebe. Snažte se pochopit, že do života lidského nevstupuje žádná situace náhodně. Všechno jste si na sebe připravili, abyste se od života něco naučili. Vždy se jedná o to prohloubit váš pohled na život a umožnit vám tak na každé životní situaci vyrůst. S faktem smrti, který je mojí prioritou celoživotní dáce, byste se měli obeznámit už za života. Čekáte-li až na ten poslední moment, většinou bývá dost pozdě, a nezvládnete to do té hloubky, jakou si sama smrt od vás vyžaduje. Co tady zasejete, i po odchodu odtud jenom sklízíte. Nic tady nekončí vaším úkolem. Všechno si odnášíte sebou dál, tak, jak jste si tady na sobě zapracovali. Přála bych mír všem lidem, především dobré vůle, ale i těm, kteří ještě o tom míru nic nevědí a kteří ho teprve hledají. Prosím, ať láska se stane naším dědictvím tady na země. Protože není nic většího a krásnějšího než tato energie, která nás všechny vysoce převyšuje a již jsme všichni součástí, ať to víme nebo nevíme. Děkuji.